No, tak dneska je krásný den. Tak tady roztápím grill. Chystám se tady dělat barbecue. My jsme si taky užili trochu léta končícího. Takže takhle jsem to tady roztopil. Nastane grilovačka dneska. Je neděle. Krásný den opravdu. Tak to trošku chceme zakončit, to léto. No jo, no, léto je ve finální fázi. Slunečnice už odkvítají. Navíc je takto zlikvidovali veverky, zdevastovali. No ale pro ten účel jsem to vlastně posadil sem. Tak to je závěrečná část léta. Takhle už odešly okurky. Už to není pěkný. Rajčata už taky jsou vesměs odešly. Tam už jsou jenom takový zbytky. Tady to je kytička na hrobě našeho kocourka milovaného, který už odešel v roce 2014. No, a já se musím věnovat tady tomu mému grilu slavnostnímu. No, gril nám tady pěkně pokuřuje, takže já to musím jenom občas kontrolovat. Gril tam kuřátko. No, zatím to je dobrý. Čas takhle to kontroluju. Ke konci léta tady začínají kvést tyhle typicky podzimní kytky. Připravené, ale bolej mě hnáty, tak tam nebudu moc líst. Tady všude kvetou ty podzimní kytičky, takhle. Tady je jich úplná spousta. Takový drobný kvítka podzimní. Kvetou takhle petunky. To jsou velice vděčné kytky. To kvete celý léto, prakticky od května až do konce září. Někdy v říjnu. No, tady taky kvetou petunky, co se tu vysemenilo samo. To jsem sem ani nesázel nebo nesel. Tady na plotě ještě kvetou tyhle liány některý. No, už nekvetou vlastně, už tam má jenom plody. Tady kvetou takovýhle kytky ještě, jsou docela zajímavý. No a už bude brzo konec. Takže se kouknem, co se s tím stalo. Mezitím, co já jsem se tady procházel po zahradě. Jo, vypadá to dobře. Ono už to bude asi hotový.
to ještě chvíli nechám a uvidím. Takže to byl den tady, neděle 16. září. Tady takhle pořádám grilovací hostinu. Krásný léto je to. Mohlo by takhle být pořád.